Já jsem celý život lesákem, člověk chodí lesem, křížem, krážem, vyznačuju stromy a podobně. Jsem tam jsem něco našel a připadalo mi to jak nějakou postavu, zvíře, pták. A podobně tak jsem to začal sbírat, no a už to dělám těch 39 let. Prvně jsem začal sbírat takový ty malinký všaký postavičky a potom jsem přecházel k větším a větším. Z garáže jsem jim dal auto, tak jsem to tam měl v garáži, ve sklepě jsem to měl. Ve všech místnostech, co tady vidíte v té hájovně, tak tam mám samorosty. Tady máte zadek, jak vystřižený. A nebo zde tady mám jinou čertovku. I to tady je. To se nedá hledat. Jo, prostě to tak špacirujete lesem, jdete křížem, krážem, lesem, no a najednou uvidíte něco zajímavého. Tady to je třeba postava ženy. Roztažený ruce, prso, hlavu, nohy. Za pár let jsem našel chlapa. Nic se nepřidával, akorát zkracoval. A když to takhle dáte dohromady, tak je to nádhera. Někdy najdu třeba, já nevím, za týden třeba 5 kusů, někdy nic. No a tady mám takovou jako mysliveckou místnost. Já jsem mají ten myslivec a to jsou moje paroži. Já mám tolik parohů. Tyhle ne, to jsou zhozy, i tyhle danice, ale tyhle všechny srdce, co tady víte, to jsem všechno nastřílel. No a tady mám třeba takovou černošku, že jo. Na ty prsa si člověk může šáhnout. Jsou to pěkný, takový je to třeba na buku vyrostlý. A zde mám aj věložku. No. A výhoda je u toho, že to vydrží mít třeba 100 let stejný tvar. Ty samorosty prostě bych řekl, to byla taková dříve móda. Postupem času to tak nějak zase upadlo. Jo, ty starý lidi, co se s nima byl ve styku, ty zemřeli. No a ty mladí to dneska dělat nebudou, že jo. Ráno vstanem, jo, já se nasnídám na dvoře a furt se mezi tím, ptáci mi zpívají, jo, obědváme na dvoře, večeříme na dvoře. My si třeba uděláme tady oheň, jako rodina opečeme si buřty, koukáte se na měsíc, na ty hvězdy, je to nádhera. To lidi dneska neznají v tom uspěchaném životě, lidi se za něčem furt ženou a nemají na to čas. Celý život člověk to sbírá, jo? Je to takové potěšení, je to ta radost člověka. Jo? Jo, kolikrát, když sem nechodí lidi, nebo tak já si to projdu a vzpomínám. V té přírodě je snad všecko, jen to najít. Kompletní sbírku to prostě to neprodám. Až člověk zemře, tak potom děj se vůle Boží.